Vítejte zpátky u pořadu ze života Afriky. Nyní nás čeká nečekané zjištění. Tisíce šutrů hladoví, někteří už i umírají. Díky hladomoru, který se zde vyskytl. Hladomoru, který způsobují nechutné peníze v Africe. Protože je tolik peněz, že nikdo nechce prodávat jídlo. Proto můžete podpořit tyto hladové šutry pomocí charity. Můžete nově přispět a zamezit tak tomu, aby další šutry hladověly. Díky toho, že podpoříte charitu, tak snížíte počet goldů ve hře a ceny se vrátí do normálu, takže další lidé nebudou muset umírat a hladovět. Hashtag podpořte Afriku, hashtag make for story great again, man. A podívejme, už přišla první pošta od neznámého občana, který chce podpořit charitu. A vidíte to? Všechny peníze půjdou poctivě na charitu a budou předány zde. Perfektní. Perfektní. Jinak je nový klan, je nový znak, vymýšlel jsem ho sám. Díky toho, že vlastně jsou ty dva ostny skrvácené dole, tak je ta lebka přes celý pláž, takže je větší než normálně. Ty znaky se mění podle toho, co si zvolíte za postranní emblémy, takže to je docela pěkné. No, ale vzhledem k tomu, že já nemůžu mít plášť, tak teda ho budu muset dát dolů. Není místo. God damn it. Co bych tak mohl udělat? Jo, přišla mi nějaká pošta. Magnes. Holy shit, proč mi dává runu? Proč runa s krokodýlem? God fucking damn it, já nemůžu oblíkat. Děkuji za runu. Já nemůžu oblíkat runy, protože runy v 1.6 nebyly. Runy byly přidané docela pozdě. Ale děkuji za runu. Vzhledem k tomu, že teda... No, budeme pokračovat. Ty ceny teď jsou absolutně ridiculous. Ale cena vylepšováku se sníží, protože 6 týdnů školícího eventu je v podstatě... Přibude tolik vylepšováků, že to půjde s cenou dolů, takže... Not big deal. Ty se zvrátil, přinesl si všechny přísady. Počkej chvilku, připravím ten elixír. Tak, elixír je hotový. Pokud ho vypiješ, budeš snít, ale nebudeš opravdu spát. Jakmile začne působit, dokážeš se setkat s Rašandrou. Najdeš ji No, já už jsem se s ní setkal. Znamená to, že s ním? to je trash. Kde je její moc nejsilnější, proto tam musíš vypít ten elixír, aha. Dobře, přivedu vesničany k životu. Takže stačí jen zlikvidovat Rašandru? Rašandra nevládne nad vesničany v tomto světě, ale ve světě snů. To znamená, že pokud ji porazíš tady,
Nic se nezmění. Aha, jasně, takže já ji musím porazit ve světě snů. Což v podstatě podle mě mě to neportne do žádného světa snů. Teda neplnil jsem nic, žádné questy, ale podle mě mě to nikam neportne. A vesvědčený, pokud získáš krystal energie. Podle mě jediné, jak to bude fungovat, takže vypiju elixír a to mi tady hodí jakože hotovo. A bo, to vypadá hustě ten elík. Hned si ho tu přidám. Protože to je husté. Chci přečíst taky ten, kdykoliv bych chtěl. Umožní cestu do světa, tato cesta je nezbytně nutná na to, aby si přemohl Rašandru, okay. No jo, jsem zvědav. Podle mě jenom to prostě vypiju a nic se nestane. Bylo by to hodně husté, kdyby se mi změnila obrazovka nebo kdyby mě to portlo někde, ale pochybuju o tom. Maximálně možná toho bosse to trošku změní, ale k čemu to je? Přečti si to. Čemu to je? No můžeš jít do světa snů, vole. Holy shit, kdo by to nechtěl? Čemu to je? Mě poser, vole. A Rashandra is here? Oh my god. Ne, ona mi zhodila buffy. God fucking damn it. Piece of shit. Fucking Rashandra, dude. Aha. Jak a? Oh my fucking god. Jak a? Teď to je svět snů. Teď uvidíš, to je skvělý Počkej, já bych si měl asi obnovit healthy, co? Jak a ty vole? No jsem zvědav, co to udělá. Já bych měl zkusit asi obnovit. Já to nemám otevřené. OK, takže si otevřu toto kouzlo a zkusím si obnovit skilly. Buffy, jop. Bez tak mi to teď zase Rašandra zhodí. Ne, ne, ra, ne, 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 Get the fuck out of here. Rashandra, get the fuck out of here. My man, my bitch. Ta Rashandra je docela strong. Ne, já jsem ji neměl vybírat, fakt. Rashandra se v noční můře a znovu se objevuje. Okay. Snový elixír. Použij předtím, než zabiješ Rashandru. Takže teď mám jenom 40 vteřin na to, aby se respawnula. Holy shit, to je docela kruté. Teď se objeví, takže už tu prsknu plochu. Si jsem neměl hned frýzovat, abych frýznul radši Rašandru, kdyby mi se mi nepodařil fír. A kde je paní Rašandra? Zabíječka snů, what the fuck? Ještě mi řekněte, že jsem to posral. A tady je Rašandra, fuck! Ona mi zase hodí buffy! You piece of shit! I'm going to fucking kill you. Ne, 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 7, 6, 5, 4. Fuck! Ne! Ona vyhrála. God fucking damn it. Fucking Rashandra, dude, man. What the fuck? You piece of shit, you know it? To musím stát.
že jsem to nezvládl, ten úkol. On nezvládl úkol. Fucking damn it. Takže v podstatě není to jakoby věc, že by mě to hodilo do nějakého světa, jenom v podstatě jediné, co to dělá, tak to změní loot vlastně nestvůry. Jako vyhráli si s tím, aspoň takto. Ale ne, no. Není to žádný jakoby zázrak. Třeba, já nevím, v jiné hře by to portlo do jiné dimenze, a nebo aspoň by to navměnilo obrazovku, jak třeba bylo v Pánovi prstenů, tak tam vlastně byly eventy, kdy byly nějaké festivaly a pilo se tam, myslím, pivo, nebo pilo se tam potom čtyřlístkové pivo. A to čtyřlístkové pivo bylo úplný bordel. To vlastně byla celá zelená obrazovka, kýmácelo se to a fakt to vypadalo blbě. A vy jste potom opravdu vypadali, jak, že jste chodili s tou postavou jako ožralí, kvůli toho, že prostě vy tu postavu jste neměli uprostřed obrazovky, ale to se tak různě vlnilo a měli jste z toho mindfuck, takže opravdu potom, jak jste šli s tou postavou, tak to vypadalo hodně komicky. Co je docela vtipné, tak vzhledem k tomu, že mám absolutně nový gír, tak to moc nepomáhá, jo. Jak můžete vidět, tak nevím, jestli si to všímáte, ale berou mi hodně velké kotle, jo. Jesus fucking Christ, Rašandra. You little bitch. Tak, teď kvůli čeho jsme to vůbec brali, ten Elík? Kvůli tady... What? Kvůli znaku, OK. Krystal energie. Hej, bys s tím zušlechtil. O. Oh. O. Oh. Studna. Nevím, jestli je to přímo studna, vypadá to jako fontána, ale... Whatever. Všude ve vesnici je ticho. Šup ho tam. No dobré, beru odměnu. Jakmile opatrně bereš ty, který vyzařuje, vhazuješ do fontány, vrací sukubího nářku život. OK, takže vrátili jsme té vesnici život tady. Bude potřeba trochu času, než bude všechno v normálu. A Sabry možná by bylo lepší. Blablabla. Dobře. God fucking damn it. Fucking Rašandra, dude. A bere kotle, 200 na to, že mám teď nový gír. Tak to je hodně. Jako je o 2 levely vyšší, jo. Což, a je ještě boss, takže... Jako dává to smysl, ale vzhledem k tomu, jak je silná, tak je to ridiculous. Jo, jasně, teď si řeknete, no, ale to je proto, že nemáš buffy. No, jasně, že nemám buffy, ale je to tak trochu kvůli tomu, že... No, prostě nemám buffy, no. Nevím, jestli bych měl otvírat kouzla, asi je to pro mě docela teď životně důležité, takže... Asi bych měl. Mám si tu kritikál, aby si mohl hodit na něco. Magická škoda možná, možná že jo. No, trošku uzemky, frýzování, fear na max, to bude perfektní. 2 goldy mi to zžralo, no, jsem docela nespokojen. Docela toto lávák by se hodil. Toto tím občas střelím. Whatever. No, trošku jsem to boostnul, ale že by to byl nějaký extra zázrak, to se říct nedá. Tak jo, zachránil jsem vesnici, what up? Ptal se něco? Snad potom všem Rašandra nevyvázla. Je to pravda? Vesnice se vrátila zpět k životu. Bla, bla, bla. Tak, děkujeme ti, hrdino. Pokud přemýšlíš
správně, tak jsem s tebou mimo vyměnil více slov. Zvláštní, jak lidi, co? Lidi člověk potkává. Ten časově náročný problém je vyřízen. Chceš mi pomoct s posledním úkolem? Jako poslední úkol, jo? Jako ve story. Oh my god. Ty jsi právě již říkal, že by to byl poslední úkol. Cože slovům nějaké cigánky nesmíš jen tak věřit? Oh, come on, you little piece of shit. Jsi důvěřivý, jak jsem tušil. Oh my fucking god. Ale ne, už je to futa taky. To je potvor. Umí předpovídat osud. Oh. Okay. Tak co mi předvěští, to jsem zvědav teda. Bla bla bla, osud je, jsi silný, bla. A come on! Co to byla za věžba? Pokud zesílíš, budeš silný. Věžba 10 z 10, ty vole. No a teď vole znič chiméry, protože nám brání v přemístění populace. Jesus Christ. Samozřejmě, vyženu Rahuri z Gebry. Okay. Jakmile skončíš, vrať se k Bejtovi, zjistí. La, la, la. Možná tě Bejt povýší. Oh my fucking god. No. Bych spíš potřeboval, já nevím, něco. Ne povýšení, god damn it. No nic, to by bylo pro dnešní den všechno. Podporujte charitu a čau.